Pane Trávničku, já vás vítám na dětském filmovém festivalu Otty Hofmanna v Ostrově. Jak tady vnímáte tu skvělou atmosféru od včerejška? Tak já myslím, že ten festival je rok od roku lepší a lepší. Letos se myslím velmi vydařil, protože taky tady bylo plno oceněných a festival pořád ještě probíhá a to město a starosta všichni se spojili a dali tomu takový hezký ráz. Vy jste se dneska byl podívat na naší jedné základní škole, kde vám vlastně věnovali výstavu a všechno možné, co jste říkal, vystoupení dětí jste viděl. Je to dojemný. Naučili se krásnou mazurku a to byly vlastně úplně ty nejmenší, že jo? Tak jsou šikovní a kromě toho ty větší taky vyráběli různé artefakty, jako které souvisí s Popelkou nebo s Princem, takže ta celá ta škola se zapojila. Pan ředitel to úspěšně vede a organizuje, takže já bych řekl, že se to velice a velice podařilo. A ta škola je úžasná. Děti tam mají všechno, hřiště, bazén, všecko jako bezvadný, virtuální místnost tam je. Nemusí tu školu vůbec opustit, jak je rok dlouhý. To si asi nepřejí. A pojďme se vrátit k té Popelce. Je to teda 50, je to šílený číslo. Jak vzpomínáte na natáčení s takovýma legendama, s takovým skvělým panem režisérem? No ano, vzpomínky, jak já vždycky říkám to přirovnání Honoré de Balzaca, vzpomínky je ráj, ze kterého nemůžeme být vyhnáni, takže už zůstaly jen ty vzpomínky, ale vždycky je to dojemný, vždycky je to úžasný a taky ty vzpomínky tak jako mutujou, se mění trošku, než když jsme to točili a já jsem nedávno viděl takovou fotku, pracovní fotku z těch let, z roku 70, 72, 73 a připadá mi to, jako když se díváte vy na své fotky dědů, pradědů, co to bylo za lidi, protože my jsme tam taková parta zoufalců kolem té kamery, který točí jako usi cosi pohádku a nikdo neví, jak to dopadne, takže nikdo netušil, že by se z toho něco takového rozdál. Ale změnil to sníh, když padla ta myšlenka, že v zimě a nikdo nedomyslel, že to bude symbol Vánoc. Takhle to vzniklo. Když jsme u toho sněhu, jak to bylo s tou sněhovou koulí, která mám přilítla do obličeje? Velmi složitý. Pan režisér říkal, takhle jak je od nás kousek kamera, stál za tou kamerou a vždycky se rozmáh a hodil. A člověk podvědomě, že udělá takhle. Říkal, to nejde, musíme to natočit a já dál jít nemůžu, protože se netrefím. Takže to vydrž, takže jsem se musel skutečně zapřít a asi na čtvrtý nebo pátý pokus se trefil. A jak to bylo s tou Libuškou? Opravdu jste se ani jednou nepolíbili v pohádce? Jestli co? Nikdy jste se nepolíbili. Děti zjišťují, že nevíme, jak se princ jmenoval v pohádce. A zda se vůbec s Popelkou políbili? No a právě proto jsme výjimeční. A někdo se líbá a my máme střevíček. Pane Trávničku, já vám moc děkuju za rozhovor. Doufám, že se v Ostrově ještě uvidíme a pojďte něco zkázat našim malým divákům a i těm velkým do kamery. Tak já jim vzkazuju, aby se dívali na Popelku jak jinak, protože moje knížka, která mi brzy vyjde i v Německu, končí takovou krásnou humornou větou, že všechno je pomíjivé, jenom Popelka je věčná.